jsem na to. Ale Čipka mi ukradlej hrošíky, vole. Se sbíral v Kidrovajcích, vole. Já vím. Si to představ. Po dvou letech z kriminálu. Ženská pryč, hrošíci pryč. Hlavně, že ty jsi zpátky, Máňo. Lejem, lejem. Chci zpátky do kriminálu. Ty Čupky nejsou, ty vole. To je pravda, ale potřebujeme tě tady, ty vole. Máňo, potřebujeme tě na stadionu, Sparta tě potřebuje. Hovno. To taky hovno, vole, Sparta tě potřebuje. Duchcák, pojem z obě do jedenu. Počkej na mě. Nic nedělej, bez jedna. Tak pánové, my jsme přestali. Jak se domluvíme, co? Přemýšleli jste to, ne? Hele, co jsi tím myslel na tom? Váš, ty vole. Váš, ty vole. Uvěř, ty vole. Váš, prdelné, ty vole, tak se zeptej svůj holky, ty vole. Jak jsme? No a ti řekne. Jako Pavlínka? No jako Pavlínky. Jo tak, ty to nevíš. Aha. Jsem dobrý, vole.